Se ruku natáhni a takhle se dostane sem, vidí? Tady teď si můžu kdykoliv takhle sedat. Podívej, hele, takhle když zabereš, podívej, crossface, vidí před nos, hauč a nohu přes. Podívej, teď tady pokračuješ, jo? A tady máme jednu páku. Víš tady. Takhle jedna. Jedně. Tady máme druhou. Dej koleno pryč. Dej koleno pryč, a? A tady máme tu třetí. Nejdřív drtič hlavy. Nebo lehne na hlavu. Na kluky. Taky se mi na kluky. Jsi takhle? Takhle se mi na zadek. Tak sedí se na zadek, ne, obráceně. To je ono. Tak nohu dostáhni pořádně. Teď máš dobrý balans. A sedíš na zadku, tak se děje, takže teďka tu nohu, když dáš pořádný rozmach, tak ji přehodíš, to je ono. A zase k ní zamý hlavu a zase šlo. To bylo příliš a rychle. Už byl pěkně připomněl, to je v pohodě, tak jsi to dělal. Za první v praxi bys mu dupnul do ksichtu taky, vidíš? Tak dostal bys se přes, tak to bylo, teď si zase to podívej. Zaber, pojď pomalu, vidíš, už tohle mě zavírá krk do strany, zvlášť při tvý váze, vidíš? To znamená, že podívej, ty mě vlastně tím začneš lámat krk, takže já si ty ruky zbavuju. A ten moment, podívej, ty tady čekáš přesně na tohle. Pojď, tak opět mi, takhle a zaváčky. Zaber, ještě, znovu, ještě takže zase, takže tady tak. To ještě naši věc, jak tě dřím u sebe. Když si takhle držím, to ti nezabrání, aby si se na zadek. To je ono pěkně, víš, takhle jsem se s tebou zvednul. Tak teď ruku na obličej, crossface a nohu přes. Hop, tak ruku pryč, a jsi ready, to je ono. Ne, ještě ne, viděj, ale hop, a teď seš to, a je to. Další. Tak, když jsi šel pořádně dostane kolena, tak, aby se mi ležel v váhu. To je ono, vidíš, to je rozdíl, hele, váha. Tak děj, takže děj. Cokoliv já tlačím, ty zvedni jenom můj loket, posuň ho nahoru, pojď, a zapíj jménem podpora země. Tak, a zapíchni svůj pěstobní podpaždí. Tady tu druhou. To si podrž, tak, pojď, hlavu nahoru. Tak, celý ho kontroluj, tak. Zapíchni si ruku tady, ode mě, tak. Takhle výhled, a zapíchni do země. Tak to, zabed loktem. Ne, naopak, napni ho. Jo, takhle, ještě. Prostě tlačíš k hrudníku znovu, pojď pomalu, pojď. Dolů, hlava. To je ono. Prostě moji hlavu tady k hrudníku, pojď no. Čepni, hop. To je hned. Takže zapíchni, tak pojď, do tyhle pojď. Jak se zvedám, tak mě zapíchni zpátky. To je ono, tak pojď, zapíchni do země, no, pojď, ať se nezvedám, tak. To je ono, a teď napni loket, tak, teď pojď hlavu. Tak, další věc, tady můžeš rasit pěstovky, pořádný ples. Pořádný nápřed, vždycky nápřed pořádný, to je ono. Víš, tady jsi v takové pozici, kdy potřebuješ nápřed, tak? Další, zapíchni, tak, další. Tvoji nohu vyměň za tvoji ruku. Udělej si velký krok, pořádně na nohu, pojď pravačku. Ne, nechytám, tak, a pořádně udělej krok, tak. Tam pojď přes, pojď tou nohou přes, tak, a tu ruku vyndej. Tak, ne, vyndej. A právě jsme zablokoval tady tu ruku, vidí, narovnej se, celé se postav. Stop, podívej, právě jsme lámal ruku, takhle jsme se chytli, tak, to ti začnu mazat do hlavy. Dej tam ruku, podívej, stop. Okamžitě tam dáš ruku, podívej, takhle tě zamknu a dál mlátím. Vidíš tady, to ruku si držím. Ty si vyndal, máme tady páku, něco tam dá tu ruku, tak to koleno vystřelí, pojď, zajdi tak, ne, jenom koleno, a zvlášť v váze je konec pro mě. Tu ruku si držíš nahoře u hlavy, to pravačkou si drž, ne, jenom si přimáš hlavy, ty jenom si naopak hlavy, tak ji drží, podívej, já ji nemůžu dát pryč, a ty mě tady umlátíš, pořádně napřed, vždycky napřed, tak napřed, to je ono, vidí? To je mančo. Plus, kdykoliv já ji vyndám, zaberu a ty máš hned páku. Dlaň na dlaň, pojď, dolů, tak, loky nahoru. Stop, to je ono. Ještě vychytávka, že pomalu posuní dolů podle mého těla. Stop, to je ono. Něco jí vydá, ty ho zapíchneš. Tak a tady rasíš dál, ty si tady turku, ty si, něco se mi vyhák. Povolný, tady, abych povolí schválil, víš? Protože já dělám pryč a ty hned zabíráš, hned to je past, dlaň na dlaně. Tak, pojď dolů a zvedni loket. Stop, to je ono. Takhle, paráda. Hys, jak. Těžká váha.